Asi takhle bosky. Krásně jít se vykoupat. Přátelé, dneska se trochu snažím o úsměv. Jde mi to, protože na mě svítí sluníčko, ale jinak mi jako moc jako do úsměvu není, protože to, co se v současné době děje, to, že Rusko čeká na vyjádření německých ministrů zahraničí ohledně války, to, že opravdu tady se vehementně snaží nasadit NATO vojáky na Ukrajinu, to prostě není už jenom nějaká jako slovní hříčka. To je každodenní fakt, který se tady blíží a nevědomost, která tady jako je, tak vlastně vytváří to možnost pole, aby opravdu někdo šel do tak nepříjemného konfliktu, který už je ale jenom jako prostě prohranej. Z mnoha různých důvodů, jo. A teď proč mi není do smíchu, protože je mi ousko vůbec tohohle národa. Z toho, že mně se třeba teď líbila, řeknu to na rovinu, líbila se mi Kateřina Janečková jako bytost, která hrála se saxofonem, začala hrát na ulici v době covidu, líbil se mi její příběh. Ale už máme tam něco podezřelý, je tam marketing zatím, je tam DVTV a tak dále. A dneska vidíte, jak hraje Clintonovi a Pavlovi na setkání a Clinton přijel jenom z toho důvodu, aby jasně upozornil na NATO a na nutnost podpory vyslání vojáků někam do nějaký váleční fronty. Proč nejedou sami tyhle lidi? A uvědomují si tyhle umělci, Janečková, Klus a podobní a další všichni, co vůbec je válka za hnus. Já mluvím jako bývalý voják, jako bývalý výsadkář a je mi z toho prostě hnusně. Tyhle lidi se nikdy nedotkli ani zbraně a budou podporovat druhý lidi, aby někde ztratili život, aby někomu rozstřelili hlavu na hadry, i když tady všichni evidentně jakýkoliv vojenský analytici, včetně západních, který mají trošku rozum, říkají, nedělejte to, je to nesmyslný. Hrajte si s jaderným zničením celé planety. A my do toho jdem. Možná, že už tady nemám mluvit takhle, abych jako burcoval, protože člověk se stává spíš sám sobě směšným a někde ho vevnitř bolí, že se nic neděje a pak vidí tyhle načančený celebrity, prostě, který je to krásný. Já to znám z armády, když lidi nadávali na politiky, pak se tam ten politik objevil a všichni, dobrý den, dobrý den. Byl jsem jednou v divadle, kdy s takýma zajímavýma umělcema, pak tam přišel Babiš a ty lidi normálně se posrali. Je to nějaká zvláštní malost nebo zlomení tohoto národa, že nejsme schopni se postavit sami za sebe a říct, nebudeme tady s váma hrát hru, jestli vy jste sem přijeli hodit naše vojáky, tak nejdřív jeďte vy. Ne, my jim zahrajem. Uděláme z toho článek, vyfotíme se a řekneme, oni jsou tak skvělí. Oni naše kluky chtěli, aby jeli zabít. Oni jsou super. Rozumíte celé té paradoxní a šílené hře, která se tady hraje už několik let? A to už není jenom na válce v Ukrajině, bylo to v Afghánistánu a v Iráku, v dalších jiných zemích. Já osobně jsem se na to mohl dívat, když ty kluci přijížděli, když mi posílali videa z té helmy, jak tam prostě zabíjeli hnusně lidi, bombardovalo se. A kvůli čemu? Kvůli nerostným surovinám? Kvůli nějaký západní politice NATO? Všichni tady v kolektivně dělají, jakože to nebylo, jakože nebyl Afghánistán. A viděl jsem to, co to dělalo i s našima chlapama, který tam jeli a pak zavřeli hubu, protože bylo dobrý přece bejt na vojenské misi, ne? Dostat výložky a bejt jako hrdina vojenský. Ale furt si tady hrajeme s válkou, furt si tady hrajeme s tím, že se zabíjí lidi. A tyhle ty šašci tady ze showbiznesu a z celebrit tady chodí ověnčený, fotí se, nedělají z toho příběhy na Instagramu. Já jsem na to koukal, já jsem tomu nemohl věřit. Já říkám, vy jako žena tady budete troubit svým hudebním nástrojem váleční věci? Jako kdyby z toho saxofonu stříkali hektolitry krve. Jako kdybych slyšel slova Čapka. Když si používá mravence a říká mu tam, tak co, veliteli, nepřipadá ti
Příliš malá ta hromada mrtvol, na který si postavil svůj piedestál vlastní moci? Připadáš si dost veliký? Ještě tam říká, tak je to správně, když sami mrtví si lehli podle plánu na bojiště mrtvých. Podle plánu. Oni to plánujou, ty šílenci, a to z obou stran. A pomalinku salámovou metodou odkrajujou a posílají nás tam. Už naši vojáci jsou teď jednou nohou ve vojenské misi, která je předem ztracená a hrozí, že eskaluje v konflikt, ve kterým bude totální chaos a ve kterým možná zničíme podmínky našeho života tady. Jedná se o naše děti a jestliže tady dál si budeme hrát kolektivně hru na písečku, jakože se nic neděje a ono se to nějak jako vyřeší, tak tam budeme všichni zataženi, protože stojí to na nepřítomnosti dobra. Nepřítomnosti dobra, lhostejnosti nás, který máme možnost vlastním hlasem, vlastním postojem, názorem aspoň říct ne. Aspoň. Nejde teď o zemědělce a o různé frakce, politické systémy, kdo je s kým, jestli je někdo zelený, žlutej. Jde teď prostě o to říct ne. Žádný voják nesmí stoupit na to váleč, musíme zastavit výrobu těch zbraní, protože my, tady Česká republika, jsme tím hlavním zbrojním dodavatelem. Proto tady o nás jde, proto se tady střídá dveře a jezdí tady Clinton a dělají se večírky. Protože my jsme zbrojnicí. To znamená, že jsme zároveň i terčem. A byl bych rád, aby to došlo většinu lidem, že my vytváříme ze sebe terč a jsme obětováni cizí mocností pro jejich zájmy. Obětují střední Evropu, vyčerpáme se a oni z toho budou profitovat. A není to o Klusovi a o těchto prostě názorech a o tom, že někdo byl signatář prostě charty a hrál si jako na revoluci a dneska musí dodržet to, že Rusko bude navždy nepřítelem. Je to prostě nesmyslný. Je to nesmyslný. Celý život se na to dívám, jak se prostě lidi mezi sebou hádají ohledně tohohle tématu. A přijdou mi obě dvě strany úplně nesmyslný. A teď, aby tyhle lidi, ta generace poslali mladí lidi do války, a možná to tady prostě všechno poslali někam jenom kvůli svý vlastní hrdosti, kvůli tomu, že chtějí zandat covidový průšvihy, dotační problémy a celou ekonomiku Spojených států, která končí a která se vždy obnovovala novým vojenským konfliktem. Pořád je to samý, přátelé. Promiňte, že jsem se takhle rozohnil, ale když se ráno zbudím a vidím pro mě třeba i krásný umělce, který to asi ví, tuší, ale dělají jakože nic, protože to prostě jede. Protože na Instagramu to pojede, protože jsem si šáhl na Clintona, protože jsme si společně všichni dali koksík v Brně. Necháme to tak. Necháme ten zvrácený, dekadentní režim, aby nás ovládal. A nebo najdeme v sobě tu sílu. A uvědomíme si, že každý z nás má obrovskou moc. Obrovskou moc. Moc ve svým hlase. Moc ve své vůli, ve svém rozhodnutí. Každý z nás působí na své okolí, na své prostředí. A oni hrajou jenom s naší lhostejností a nepřítomností. Proto nás můžou posílat na váleční jatka a pomalu to připravovat. Ale jakmile se ukáže odpor, tak oni zabrzdí. Můžeme to vidět na Slovensku. A můžeme taky vidět, jak teď naši politický představitelé rozhádávají tyto skupiny, ale pozvávají sem si nějakýho pitomce z Ameriky. Promiňte, že dneska jsem takhle hrubý, ale pro opravdu nějakýho šmoulu z Ameriky asi jenom si udělají večírek. A zemi, která s náma přímo sousedí, která má přímo navázaný všechny vztahy, země, kde ty lidi nebyli jen tak cizím národem, ale byli to naši bratři. Tak ty pošlou kamsi do horoucích pekel a přivítaj Clintona a zahrajou si s ním saxíkem. Opravdu se na tohle, přátelé, budeme dívat a budeme se dívat na to, jak nás ženou do války. Já se omlouvám, že takhle borcuju, nebo jsem rozčepířený, ale myslím si, že tyto emoce už jako patří.
Aby jsme prostě řekli ne, aby jsme řekli ne, seberte si, vemte si ten saxofon, odleďte zpátky, vy tohle nedělejte. Jestli chcete válčit, každý den můžete. Můžete si vzít zbraň, můžete tam jít, ale druhý tam neposílejte a nerozhodujte za nás. Já vám nedal můj souhlas a znova říkám ne s válečným zbrojením. Říkám ne, aby se v této zemi vyráběla munice a dodávala do všech zemí. Prostě říkám ne. A doufám, že to uděláte i vy. Protože zatím je to jediné, co s tím můžeme dělat. Aby se ten podivný osud nenaplnil, aby jsme mohli být jednou hrdí. Že jsme řekli ne a zabránili jsme něčemu, co je šílené, co visí ve vzduchu. Přátelé, pořád doufám. Pořád. I když vidím tyto šaškoviny a vidím, že se to každý den posunuje, tak vidím ty Slováky, kteří řekli ne a drží si to svý rozhodnutí. A zdá se, že nabrali jakousi zvláštní moc tímto svým rozhodnutím. Pojďme taky ukázat, že je v nás stejný rozhodnutí. Že nechceme, aby jsme jezdili do války, aby jsme tupě zabíjeli, aby jsme tady vyráběli zbraně pro celý svět a pak se dívali na to, jak lidi trpí. Pojďme tohle říct ne. A zastavit všechny tyhle podivný umělce, šašky a zrůdy, který kupčí se svojí duší, aby prodali i naše duše. Pojďme se o to aspoň pokusit. Krásný den všem, přátelé. Jdu se vykoupat, snad to ze sebe smí a budu mít sílu tomu dál čelit, protože zdá se, že opravdu už nyní se dobavím klas kloubu a šílí.